pro ty, kteří nevědí, co se to tady dnes děje, že Hradec Králové a Valbřich jsou partnerská města a toto je projekt financovaný z Evropské unie, z evropských zdrojů na rozšíření kulturních vazeb mezi oběma městy. Tak ještě informace, kdo by nevěděl, to dzisiejszy dzień i w ogóle cały weekend partnerski jest takim weekendem miast Wałbrzycha i Hradce Králové, które razem ze sobą zaczęły współpracować. Jest to taki projekt współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach programu operacyjnego współpracy transgranicznej Czechy-Polska. Dnes v Jiráskových sadech pokračuje evropský projekt Hradec Králové Valbřich města kultury. Jsme na pikniku, který jsme uspořádali právě součástí tohoto projektu. Součástí dnešní akce je i možnost ochutnat speciality jak z české, tak především pro polské strany, což je pro hradečáky určitě zajímavá záležitost. Jak jim se ptá, co dneska předvádíme? Takhle, my jsme se snažili původně udělat nějaké umění, ale v podstatě je z toho jenom kuchařina, jo. Že kuchařina je taky umění, ale je to hlavně řemeslo. Jáchym má další otázku. Jáchym říká, proč jsme neuvařili bigos, ale proč jsme uvařili koláč. Jáchyme, mě mrzí, že tě to tak rozezlilo, že ty ses na ten bigos asi těšil, ale tam ho mají u polského valbřišského stánku. My tutaj přijehali jsme s polskou kuchňou na spróbowanie, żebyście Państwo zobaczyli, co my serwujemy u nas na takich festynach. Poliwkę, żur. Żur to jest kwas chlebowy, ziemniaki, kiełbasa i przyprawy. To takie typowe, taka ostra, kwaśna zupa. Tu jest bigos. To jest typowe polskie danie. To jest kapusta albo kiszona w lecie słodka. Mięso przysmażone i kiełbasa. My jsme kuchaři z italské restaurace Haute Cuisine, která má francouzský název, pochází ta kuchyně, tak ta sídlí ve Vladivostoku a my jsme sem přijeli, abychom tady ukázali právě, jak se dělá česko-polský koláč. Vítáme kolem koláče, máme radost, protože koláč je to nejlepší, co nás může dnešní nezbytka. Pedro jsem já, Pablo je tady, Pablo a tady je Klára. Dobrý den. Řekni ahoj, Klára. Ahoj. Kláro, řekni jim, že je hezky dneska. Dneska je strašně hezky a mně se Hradec moc líbí, Hradec je strašně hezké město. A já bardzo kochám Hradce Králové, děkuji. My všetci bardzo. Ano, my právě ve Vladivostoku jsme slyšeli o Hradci Králové a jsme moc rádi, že jsme mohli přijet. My vlastně to město předtím moc neznali, jo. Se přiznáme, že vlastně jsme moc nevěděli, do čeho jdeme, ale teďka, jak jsme přijeli, tak se nám tady moc líbí, jo. Je to kopcovatý vlastně tadyhle, kdybyste mohli tu horu zabrat, tady jo. To je prý nejvyšší hora Hradeckého kraje, tady tohle jsme se doslechli. Jak se jmenuje, mohl byste nám vyříct, jak se jmenuje ta hora tadyhle? Já se bojím, že tuhle tu horu vůbec ani neznám. To je ten kopec svatého Jana, ne? Jak se... Kopec svatého Jana, tohle nám říkali, že to je ten kopec tady. Je